Takže ahoj, já jsem tady rozkaná, já jsem z Šostanesu. Ahoj holky, já vás zdravím. Moc jsem se na vás těšila. A, no vlastně, mám tady takovou natáčecí zónu, ne. No, já jsem vám chtěla říct, že, no, víte, já, no, takhle je to normálně, ale jinak je to takhle, protože je to naprogramovaný blbě. Jinak vlastně není. Tak mu leží takhle. A já mu ukážu blíž, abyste mi věřili vůbec. No a vlastně mám nějaký blbý světlo, tak já trošku rozetmím. No. Aha, tak to je moc teda. Takhle. No, že to dobře vidí. A tak vám teda ukážu něco na Mineu a pak půjdeme společně vyvenčit Jonáška, budeme se s ním hrát, pak si dáme nějakou dobrotu, nějakou dobrůdku, protože jsem ji vymyslela. A pak vám ukážu multiplayer, abyste mi taky věřili, že ho hraju, tak abyste mi věřili, tak vám taky ukážu. No a to je teda asi všechno, protože za tu půlhoďku toho mě uteče ta půlhoďka. Tak to akorát, jo, tak jo, to je teda všechno. S tím se mějte a můžete stavět. Já teď, no vlastně nemusí to být, že nejdřív půjde Verunka, jo. Já vyberu, kdo půjde první, tak jo. Tak se